co si pustit na začátku prázdnin, třeba některou z audioknižních novinek. Přehled tentokrát otevírá Bournova totožnost, kterou možná znáte z filmového nebo televizního zpracování. Audioknižní podobu v interpretaci Jana Zadražila a Pavla Soukupa vydává One Hot Book. Stejný vydavatel připravil i audioknihu Budoucnost lidstva s podtitulem Náš úděl mezi hvězdami. Michio Kaku se v ní zabývá otázkou, jak a kdy by lidstvo mohlo uspět ve snaze nedržet se při zemi a nespokojit se s krůčkem k měsíci, čte Miroslav Táborský. Centurion je osmou částí historické vojenské série Simona Skerroua. Do prvního století našeho letopočtu posluchače zavede herec Marek Holý prostřednictvím audioknihy vydavatelství Book Media a Audiotéka. A rozrostla se i řada případů, které vyšetřuje inspektor Lick Klenek. Další detektivka Helen Fieldsové má název Dokonalé ticho a jako obvykle ji uslyšíme v podání Jana Šťastného. Vydává Voxy. Netradiční cestopisná kniha Doroty Nvotové Fulmaja je příběhem mladé zpěvačky a herečky, která se vydala na cesty, aby poznala a změnila sebe a tak trochu i svět. Čte, jak jinak, sama autorka, vydávají Publixing a Slovart. Co trápí dnešní třicátníky? Přemíra stresu, pocit osamění nebo jen to, že si nemohou dovolit luxusní hodinky? Audioknihu Zuzany Dostálové Hodinky od Ashera vydávají v interpretaci Zdeňky Žádníkové Volencové Book Media a Audiotéka. Inspektor Šmidra opět zasahuje, tentokrát ve dvou dramatizovaných rozhlasových povídkách Klub žhářů a Zločin cválá na bílém koni. V audioknize vydavatelství Tebenas uslyšíme v titulní roli Rudolfa Dejla mladšího. Když jsem před 15 lety napsal Karanténu, nikdo se s příběhem nedokázal identifikovat. Náhle to svedou všichni, řekl o své knize Peter May. Nyní vychází Karanténa jako audiokniha v podání Daniela Bambase u vydavatelství One Hot Book. Přes 20 příběhů s detektivní zápletkou odehrávajících se v různých dobách od středověku až do 18. století připravili pod názvem Krev na lopuchu spisovatel Vlastimil Vondruška, interpret Jan Hýhlík a vydavatelství Tympanum. Do ještě hlubší historie nás zavede audiokniha Lovci mamutou a tý druhý. Její autor Pavel Dvořák v ní na základě nových paleontologických objevů přibližuje historii Slovenska v pravěku. Čte Dušan Cinkota, vydávají Publixing a vydavatelstvo Rak. Řady zvukových zpracování nejslavnějšího díla Antoana de Saint-Exupéryho Malý princ se rozrůstají o další kousek. Tentokrát v novém překladu Jiřího Pelána v interpretaci Tatiany a Vojtěcha Dykových a péči vydavatelské značky Tembr. Těsně po sametové revoluci napsal slovenský herec Julius Satinský několik dopisů adresovaných vlastnímu národu. Po 30 letech zazní v audioknize Moji milí Slováci hlasem Juraje Kemky. Vydávají Publixing a Slovart. Nestydaté plavky jsou humoristickou knihou C.D. Payna, autora kultovní série Mládí v hajzlu. Pro audioknižní posluchače vydalo jeho text prošpikovaný ironickým nadhledem a nekorektním humorem One Hot Book v interpretaci Petra Jeništy. Strhující příběh, založený na skutečných událostech, přibližuje osudy jedné z nejodvážnějších žen minulého století. Audioknihu Osvobození o osudy hrdinky druhé světové války Nancy Wakeové čte Lenka Zbranková a vydává Tembr. Rady Pánu Bohu, jak vylepšit svět, bude dávat Aleš Palán prostřednictvím hlasu Miroslava Táborského. Vtipnou sondu do našich chyb a zbytečných strachů vydává ve zvukové podobě Tympanum. Jak pracovali, co pili a kdo vlastně byli soudruzi chachaři? Do nové huti Klementa Gottwalda za časů socialismu posluchače zavede audiokniha Jana Vyorala v interpretaci Petra Třebického z vydavatelství Čtimi. Petr Voleben, Aleš Procházka a vydavatelství Kazda. Osvědčená trojice přichází s další audioknihou. Tajemné pouto mezi člověkem a přírodou přináší ohromující zjištění o 7 lidských smyslech, srdečním tepu stromů a otázce, zda mají rostliny vědomí. Své tajemství ovšem skrývají i hrobaříci.
alespoň v první části detektivní série Pavly Horákové určené především dětským posluchačům. Tajemství hrobaříků vypráví Lucie Pernetová a vydává One Hot Book. A pro stejné posluchače připravil stejný vydavatel ještě audioknihu v podání Petra Čtvrtníčka Temný pán. První část fantasy cyklu britského autora Jamieho Thompsona získala cenu Roalda Dahla za nejvtipnější prózu pro mládež. A do třetice potěší mladé posluchače první část série Fotbaláci, kterou pod názvem Záhada usínajících rozhodčích a v interpretaci Martina Písaříka připravilo Tympanum. Edici českých povídek vydavatelství Tembr obohatí Zamilované povídky. Texty Michala Vývega, Petry Soukupové, Petra Šabacha, Miloše Urbana a dalších čtou Martina Hudečková, Jitka Ješková, Tomáš Hanák a Jan Maxián. Zkouška ohněm je v řadě 14. audioknižně však 7. příběhem ze série thrillerů Sigma Force Jamese Rowlinse. Jako obvykle i tentokrát ji obstarává herec Jiří Švarc a vydavatelství Bookmedia a Audiotéka. A na závěr ještě Zlodějíček z pátých hradeb. 7. díl série Sedmý smysl Ilky Pacovské. Tu vydává Čtimi v podání Margit Winklárkové. Příjemné chvíle strávené s audioknižními novinkami vám přeje na poslech.cz.